Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího pokračování, tentokrát ze hry Transport Fever a díl třetí, stavba Gotthardského tunelu je v plném proudu. Posledně jsme se tady zasekli na legendárním křišťálu, který jsme nenašli. Já jsem se podíval na nějaký návody, už vím teda jak ho najít, to si dneska ukážeme, pustíme si čas. Jinak nic se nezměnilo, stále máme zpoždění, protože jak jsme to říkali, přehled. Protože srpen roku 1872 jsme začali a máme 8 let, to je rok 1880, jak vidíme, máme 2 roky zpoždění a kameného odvezeno 300 kamenů, což není taky moc. A legendární křišťál, ten se nachází tak, že musíme vzít bagr a odstranit tady len ty kameny, co jsou v tom údolí, jak ona říkala ta žena tady, že jsou tím směrem na tu, jak se láme ta ošklivá skála, nebo co to říkala. Tak, to znamená jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Křišťál nalezen, oh yeah. Nebylo to tak těžký, takže sláva. Horský úce, je to legendární horský křišťál, takže další máme splněno. Máme všechno vyřešeno. Takže teď už odrazit jenom to kamení, no, jsem říkal, chtělo by to možná propojit s další linkou, ale to už na to není čas, jako no, za 2 roky už toho fakt asi moc nestihneme. Čili já to posunu na max, uvidíme, co to dá a nedá. Nové vozidlo k dispozici, super. Kamenů odvezeno přes 300, no, z 500. 2 roky zpoždění, 3 roky zpoždění, tak to nevím, jestli nám vemu. Kamenů odvážíme vela, ale nám to přepnu takhle na vláček. Ale jestli to bude dostačující množství, to je otázka. Tak do rozpočtu jsme se vešli, peníze máme, máme nějakých 2,36. Ani půjčka, nic. Takže jako tam by to šlo, no. Zpoždění, měly se postavit 2 linky, no, ale vzhledem tomu, že mě se furt běží, tak buď nám to napíše, že jsme neuspěli, no, nebo nám to napíše naopak, že jsme uspěli. Tak pojď, odvez to všechno, no, to je ještě na 2, to je ještě na 2 otočení, no. Tak uvidíme. Ves, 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 borče, ves. No, jak je to, jak to pokračuje, už jsme na konci někde, Himmelherdeck Laudon. Hezká vesnička. Tak, to bude nějakých, kolik on má. Jsme říkali posledně 52, takže to budeme necelý 400. No, to nebude na 2x, bude na 3x. My to nestihneme ani za 3 roky. Je, tady vezeme ty vrtáky, to je asi v pořádku, to jsou ty nový razící štíty, tady je to asi v pohodě. Doufám, že vezete razící štíty. Nástroje žádný, super. Nástroje žádný, super. Tak, odvezený kámen. 186 500. Razící štíty, nástroje dodávám, všechno jsem dodal, potřebujeme už jenom odvíct ten posraný kámen. Bylo to 2 linky, no, kdybych to věděl, nikdo mi to neřekl. Himmelherdeck Laudon Kurzeis element. Tak val, máš tam kameny, val. Že vůbec nějaký nástroje, 10, no jak to. Nástroje už moc nepotřebuju, potřebuju odvážet kamení. Jsem měl přidat víc vagónů, no tady to je. No, teď už to prostě musím nechat dojít, jak to dojde. Úkoly nemáme.
Jo, tady si myslím, že mám všechno, budarský, všechno jsme vyřešili. Teď jenom opravdu bývá odvést ty kameny podělaný. Přenom chcem ještě aspoň tady ty kameny, no, aspoň autem ještě, nebo koňma je odvážet, no. Jsme jaky mohli, ale uvidíme, třeba nás nechaj, do příští my se budeme moudřejší. Tak, co už to odvést? Tak, to je ještě na dvakrát teda. Pokud mi to mise nevím, já nezaokrouhlí mi to. Jakože by to stačilo. Pěkné. A něco tam vyloží vždycky, no ale není to moc. Tak, naber to. A proděláváme. Stovku, průměrně stovku. Pět let zpoždění. Co tady ten kostelíček na nás dojí? Od hardu. Tak odvážej, no. Já si myslím, že to bude hotovo. Tady teda, nevím jak oni vozí ty nástroje, moc ne. Čtyři absolutní nula. Tak kde jsi? No pojď. Prachy nějaký, ne? 4 kila? No, kolik ještě? 20. Poslední várka. Ale kamenů je tady furt 250. K dispozici nové vozidlo Frontena. Jo, ta by byla. Tím jsme se do Belizóny dostali hned. No to bude Belizóny. Tak máme připravený možná nádraží. To asi ani i nebylo. Aha, zase vím, co bude další úkol. Tak, odvezme poslední kámen. Což je teď. Prachy nám těžce dochází, ale... Pak teda zřídím asi linku. Linku tam, ale to budeme muset teda fikaně. No, tak zrušíme odvoz kamene, tu nebudeme potřebovat, takže to napojíme na tuhle a prará. Tak co, už to vezeš. 5 let zpoždění, 5,5 roku, skoro přesně, na den. By tam mohl za ten měsíc dojezt. 5,5 leté zpoždění, tak v reálu to tak bývá, ne? Když si vzpomeneme na Pražskou Blanku a podobné megastavby naše české. Tak tohle je ještě v normě. Ještě jsme jí ušetřili nějaký peníz, myslím. Dnes jste kámen, hotovo, propojte Luzer a Belizóny. Tak jo, cesta do Belizóny. Belizóna is here, ne? Is here. Bude docela náročné, ale jdem na to. Penízky nemáme, tak moment, tak já to zapouzuji.
To jako bude náročné, náročný terén, kde byly zóna, tamhle. Takže to jako střihneme lesem. Za 50. Ne, tady ty mosty ne, to je drahý, to je drahý. No, nějakou úlevnou trasu tady za 150 takhle. Přesně, přesně. Za šedé. Ještě takhle zapade. Takhle. Takže by možná i zbytečně takhle. To za kilo je dost, ale jsem musel upravit ten terén. No a tímhle sem to bude romantika. Tak, teď. To střihneme asi takhle rovno. Kde to je tamhle, on to bude v pohodě. Tak jako tím údolíčkem, ať ušetříme, takhle potáhneme. Propojíme. Je to propojené hír. Hír. To asi musíme vymyslet teda linku. Hned. A je to tady, probourali jsme se na druhou stranu, po všem tom strašném stresu je zázrak, že jsme skončili mrtví na podlaze tunelu. Teď už budeme dokončit železniční trasu a bude hotová. Dokončete. Uzavřete mezery mezi označenými konci kolejí. Tady to je hotový, ne? Já tam musím jako vyslat vlak. Nebo jako musím teda ještě jako dvě. Můžu takhle udělat ještě, peněz máme, no 850. Takhle to propojíme hezky. No tak, vlastně tam. Ne? No. U mě dobrý. Tak já postavím tu linku teda, no. To znamená, holenku tuhle zrušíme. Tohle taky zrušíme, byť to vydělává. Dáme depo. A vytvoříme novou linku. Nová linka Loserem byly zóny, jsme říkali. Já ji dám třeba zelenou. Pojmenujeme ji teda Loserem byly zóny. A to jest 1, 2. Ouje, a vyšleme vlak. Vyšleme vlak, koupíme Prusiana, koupíme vůz skupé, jeden. A? Tak baborák, druhej. Chyba, tak půjčka. Nemůžem, aha. Tak ho pošlem samotnýho. Bože, utrácím, jako by měl vzít si půjčku, no pojď. A jeď. Já tě nevidím. Já nepotřebuji prachy, dělám všechno hotový. Prdele. Srte chvilku zase. Vyjede ten vlak dneska, nebo mu to bude trvat ještě půl hodiny?
Tak co, vlaku? Tak, Belizone. Nevím, co to po mě chce, tady bych to uzavřel, ale já jsem tady všechno uzavřel. Tak nevím, co tady po mě žadoní. Mám ji dokončenou. Tak pojeď. Do Belizóny poprvé. To je radost pohledět. Tak pojeď, pojeď, pojeď. Čeká tu někdo? O, první cestující! První cestující čeká naši krásnou linku. Tak pojď. Máme nástroje, že už to nemá kdo odvážet. Kameny taky bychom ještě asi vydělávali, ale... Chceme propojit linku. Nemůžou tam být mezery, když tudy projíždí vlak, nesnad pro Bůh. Nevím, co bych chtěl jako ještě opravdu. Berlin Zona. Nevím pořád o jaký mezeře se, ale tady jako jedna. Když tu ten vlak doma je projíždí asi, tak... Mi to nechce vzít zase. Co se zase děje? Jedeš aspoň s někým? Nula. Prostě těžko, těžko. Tohle asi bylo opravdu víc. Maximální životnost, nezajímá. Tak jako vlak svíští přes tunel, všechno pohodička, ale pánu se to zdá jako nepropojený. Dorf.
Oh yeah, už to vidím. Ty jo, ještě jsem si toho všimnul, teď na to nebudu prachy. Tak jo, takže ten vlak je nový, ale my musíme udělat těch zastávek víc, dobrá, takže ještě se musíme zastavit tady dole, to nevadí, to upravíme. Chci dělat nádraží, počkej, já to odeberu. To je odebrat, odebrat a přidat. Takže začneme. Takže Luzeren je tady. Luzeren. Atolf. Atolf. Belisone. Vlaku jeď. Myslím si, že bychom měli být na cestě k úspěchu, byť máme posledních 300 kaček, ale tak Luzerne tohle, a proč to nepíše názvy těch měst? Vidím Herde Glaudon. Si to bylo tak hezky napsáno. První zda tunelem už dávno proběhla, akorát jsme to udělali trošku jinak. Že jdeš? No. No jako na první misi celkem makačka. A rozpočet knop jako. Tam nezbylo vůbec nic. Tak uvidíme. Tady se nám staví obchodní budova zásobovaná. Kde je ta mašinfíra? Tak pán si vybírá zkratky. Posledních 100, dochází nám prachy. Takže to nepíše ty města, vždycky to bude napsané tak hezky. Kdybych to vymazal. Asi jo. To je blbost. Tak co, už si v Luzernu. Tak, první luzernská. Druhá zastávka. Tak si tu jízdu asi hezky pustíme. Ať máme přehled, co jsme postavili. Vlnitou krajinou. Dobrý no. Byla to teda fuška, jako no, hlavně ten legendární křišťál, to byl teda hovacký nápad to dát. Takhle debilně, ale budíš. Horarský tunel je pěkná mapa i na normální volnou hru. Kde se mi líbila, že tři města to je málo. Tak, druhá zastávka se blíží. To je přes Atov. Tak, 23, teď projedeme Godharským tunelem, na kterém jsme vypotili krev. A Godharský tunel bude splněný.
Jsme v mínusu. Vůbec nevyděláváme, vezmeme vůbec nějaký lidi. Je tam někdo? Haló? A pěkný kupečka máj. Ne, že ne. O zátlunky, ale. Ha! 89. 1889, vlastně ještě dokonce to začeká lidí, byly zóny. Poslední zastávka. Nechvátej vole, to neprobourá, že není to průjezdný. Jupi, mission complete! To znamená, mise splněna, všichni se radujte, nová severojižní trasa je zpřístupněna, mistrovské stavitelské dílo, bravo! Velkolepý tunel smůj zásky, inženýr, lidská tvář, horský vůdce. Tak jo, tak super, tak obrovský tunel máme za sebou a vrhneme se asi na další misi. Poněvadž není čas ztrácet čas. Takže pokud se video líbilo, dejte like, budu rád za jakýkoliv koment, za sdílení. A určitě se uvidíme u dalšího pokračování, takže do té doby se mějte hezky a ahoj.